často mám chuť připíjet vám z korbele za tu krásnou knížku, pane Orwelle. Jak nastala situace vypjatá s lidským krokem Hala Jonese zvířata, pak se děly věci na farmě zvířecí. Hned si pozdrav vymyslela práci čest, kopítkem pak podepsala manifest. Bez srsti či v peří nebo chlupatá, absolutně rovna jsou si zvířata, skvétat má jim přeci stáj zvířecí. V sýpkách ráj svítí stáj, slaví se máj. Mňom, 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 chrochtal tam rypák čunek v kanceláři. Sýpka ve švech brzy praskat přestala, jak si knouží suita pořád mrtkala. Přibyla i náhle věta pozdější, že některé slině jsou si rovnější. Zachvěla se v křeči stáj zvířecí. V sýpkách ráj svítí stáj, slaví se máj. Mňam, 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 chrochtal tam rypák čunek v kanceláři. Zcela jinak než čuňata hlásila, zvíře sice revou se zprasila. Zhulákaný chrápou knouži na židlích, tak zvířata znovu šáhla po vidlích. Moc ta chutná vždycky i nám, lidičky. Kupředu chrápou